Světle modrou. Světle modrou. My máme Dušan, hoch Dušan, je. Ježiš, ale to je mazánek, ty vole, to je mazánek. A ještě tady tam vzadu, to nevypadá. Ale i tady odsa, když to přijede. Já vím. Jsem ještě včera. No. Vím, že ještě, tady můžeme ještě károvat. A tam ta vypadá líp, hele, Dušane. Která? Tamhle ta? Jsem ještě včera. Dobře, co je tohle? Pojedeme potom po druhý. A musíme teda jet až dolů, aby jsme mohli jet domů. Do hospody a pojedeme tou sedačkou. Pojedeme tou sedačkou, Dušane. Ještě nahoru jednou. No, jo, ty ne, no ty ne, ale my můžeme jet nahoru tou sedačkou. Mezi stanice. Radím je tady? Ne, radím je, ale ne. Tam je radím. Tak je, jo, jsem ready, jeď. A, pomalá rychlost, přijdeš. No hej, tudy nahoru jed. Co? No kdeš, gospodě? Tady jsem. Tohle bych já ještě klidně... Já ještě fotku, ale nevím, jestli neudělám tady ještě fotku, to je taky pěkný. Já bych jel tohle znova, to jsem ještě dobrý. Tady je jezditelný tady to. Jo, to je, to je krásný. Takže to pojedu znova a mohli by se... Tak jedeme jednou tamtou sedačkou, pak jedeme touhle a sjedeme to z druhé strany. Co ty radíme? Jsi piči? Na... Tak to zatím neobjednávej. Já ještě budu jezdit. Jo? A kolik je hodin? No máme tak půl hodiny. No právě. Tak jdem, tak já jdu za tebou. No jako na co půl hodiny? Jo? Tak jdete. Bufet zůstane otevřený, tak jdeme k bufáči, jdeme na... Pojedeme... Co? No, pojedeme tou sedačkou. Jo, to už jsem... Tou sedačkou pojedeme nahoru. No jasně. Ty jdeš taky Dušana ještě? No nevím, co radíme? No já pojedu to kolem, to je fakt hezký, to tam ty teď si jel jako král. Tady je dobrá, no tam je. Dobrý, tyhle placky nebudou rozsekaný. Tak jeďte, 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 jeďte. Jeďte, jeďte, jeďte.
Tady ta modrá, ty vole, to je letectví. Ten Never Second Man je letecký, nádherný. Jo, já jedu. Tak já i taky pojedu. Já jedu ještě, jedu nahoru, víš? Jsou. S sedačkou? Jedeš taky? Já určitě. Já jsem dobrý, já tam se mi to i líbí. Honza jede taky, Radim jede taky a Segre jede taky. No, Segre, chvíte. Táta asi jediný nejede. Co? Že ještě oni jedou taky ještě jednou. Jedeš do hospody? Oni jedou s náma, modrou. Tam jede ještě něco? Jedou znova ještě. Jedeš dolů? Ne, na sedačku. Znova tuhle. Takže jedeme ještě jednou. A tak jedem. No, tak jedem.